Evropská Amazonka. Dunaj je vládcem všech řek. Jako Evropská Amazonka se klikatí přes půl kontinentu. Žije zde největší sladkovodní ryba na světě, vyza velká. Od Schwarzwaldu do Černého moře. Řeka nabízí útočiště pro ohrožené druhy. Nacházejí se zde nejpůvodnější a nejstarší lužní lesy celé Evropy. Každý rok migrují podél Dunaje miliony ptáků, kteří podnikají každoroční odyseu mezi Arktidou a Afrikou. Tato vitální řeka k sobě láká lidi již tisíce let. Dunaj protéká 10 státy a 4 hlavními městy s pulzující atmosférou. Jsou to Bělehrad, Budapešť, Bratislava a Vídeň. To z něj činí jednu z řek propojujících nejvíce států na světě. A navzdory všem změnám, kterými rukou člověka prošel, si stále drží titul řeky plné tajemství a nádherných scenérií. Na Dunaji vzniklo bludiště plovoucích ostrůvků, jezer a zaplavených lesů, ve kterých žije přes 4000 druhů zvířat a 1000 druhů rostlin. Deltu proslavili její pelikáni. Skrytí a chránění za hustým porostem rákosí tu hnízdí v obrovských koloniích. Každé jaro odlétá z Afriky 2500 párů pelikánů, aby všechny přistály v deltě Dunaje. Zde řeka protéká mezi Rumunskem a Ukrajinou a nakonec se vlévá do Černého moře. Tato mocná řeka má však podivný začátek. Oficiálně začíná zde, v zemi nikoho, mezi řekou a mořem. Tohle je starý maják v Sulině na kilometru nula. Na rozdíl od jakékoliv jiné řeky na světě se délka Dunaje měří od jeho ústí. Protíná půl Evropy a měří téměř 3000 kilometrů na délku. Protéká mnoha různými krajinami a s každou z nich mění svou tvář. Než dosáhne vodnaté divočiny v deltě, protéká rumunskými planinami. V oblasti Železných vrat vyhloubila strmou soutěsku masívem Karpat. Protíná maďarské nížiny a těsně před Budapeští náhle mění směr a lemuje severní předhůří Alp. Její pramen leží hluboko v romantickém Schwarzwaldu, neboli Černém lese na území Německa. Zdejší hluboké a temné lesy skrývají před zraky zvědavců jednoho tvora. Nic však neskryje jeho daleko se nesoucí hlas. Tokání tetřeva hlušce se na jaře ozývá napříč celým lesem. V hustém lese však žije také rys.
Vysoko v kopcích pramení drobný potůček. Jmenuje se Brek. Křišťálově čistá voda zde prosakuje ze země na několika místech. Možná právě zde pramení nejmocnější evropská řeka, alespoň se to tvrdí na pamětní desce. Nikdo to ale neví jistě. Dunaj podle všeho pramení na několika místech. Právě proto postavili v zámecké zahradě v Donaueschingenu nádrž, aby zachycovala vyvěrající vodu, a nazvali ji pramenem. Od ostatních se však nijak neliší. Až když se Brek vlije do další švarcvaldské říčky Brigach, můžeme teprve mluvit o Dunaji. Na tomto soutoku vzniká mohutný říční systém evropské Amazonky, který současně rozděluje i sjednocuje polovinu kontinentu. Než se tak ale stane, musí Dunaj překonat jeden zásadní problém. O pouhých 36 kilometrů dále od svých pramenů se voda Dunaje vsakuje skrze štěrk a mizí zpátky pod zem. Tady, na místě, kde evropské vody rozdělují vápencové hory, zuří válka mezi Dunajem a Rýnem. Rýn odvádí podzemní vodu do Severního moře a Dunaj do Černého. A kousek po kousku Rýn vítězí. Této podzemní řece se říká Černý Dunaj. Speleologové se snaží určit přesnou trasu této příznačné řeky již celá léta. Dosud však neúspěšně. Jedno však vědí. Stále více vody směřuje špatným směrem na západ do Rýnu. Jednoho dne se celý jeskynní systém zhroutí. Poté Dunaj znovu vytryskne na povrch a všem dá jasně najevo, kterým směrem se chce ubírat. Než k tomu však dojde, Dunaj bude i nadále na 200 dní v roce mizet pod zemí. Na první pohled se zdá, že řeka vysychá. Vždy se však opět objeví, aby pokračovala na své cestě. Dále po proudu si Dunaj razí cestu skrze vápencové lesy jižního Německa, aby se co nevidět setkala s přírodními silami, které zásadně změní její tvář. A i kdyby Dunaj skutečně svou bitvu s Rýnem prohrál, o vodu nikdy nepřijde. Spoléhá se totiž na posilu z Alp. Během zimy se na alpských vrcholcích hromadí obrovské masy sněhu. S příchodem jara se ledově studené proudy valí dolů z horských úbočí. Voda plná jemného štěrku teče ze svahů a obrušuje ostré skály. Váha vody odnáší ze skal písek a štěrk a ukládá je v rozlehlých alpských údolích. Horské říčky, které mají namířeno k Dunaji, vytvářejí ideální domov pro vydry. Thank you.
Díky husté srsti a torpédovitému tělu jsou ideálně přizpůsobeny k životu v rychlých a chladných vodách. A potravu si dokáží snadno najít i ve zdánlivě prázdné řece. Hře opouští obrovská hlavatka obecná hlavní tok a stahuje se do horských přítoků. Stejně tak i ostroredka stěhovavá z čeledi kaprovitých. V obrovských hejnech se shromažďují na horním toku řeky, protože je pohání vnitřní nutkání. Musí se vytřít dříve, než se voda v letních vedrech ohřeje. Samec hlavatky opatrně připlouvá k samici. Samice pomocí silného ocasu vytvoří v uvolněném štěrku hnízdo. Sem naklade své jikry. Ostroretek panuje neklid. Musí se brzy vytřít. U hlavatek zatím vzrůstá vzrušení. Ostroretky slaví úspěch, vytřely se přesně na čas. Každá samice nakladla 20 000 až 100 000 jiker. Vyčerpané ryby pak plují zpět po proudu až do Dunaje. Alpské vody proměnily Dunaj v širokou řeku, která nyní vtéká do Nové země a jednoho z nejkrásnějších říčních údolí na světě, do rakouského Wachau. A právě zde předvádí Dunaj svou nejmírnější tvář. Lze jen stěží uvěřit, že tak pestří a exotičtí tvorové žijí blízko pohoří pokrytého ledem. Vlhy pestré a ještěrky zelené bychom asi očekávali více na jihu. Tajemství jejich přežití leží v mimořádně mírném klimatu. Vlhy hnízdí ve sprašových stěnách vinic, kde je v létě ochlazuje mírné wachauské podnebí. Spraš je usazená hornina, kterou sem přinesla voda z Alp, podobně jako oblásky a štěrk. Na jaře celé Wachau jako zázrakem rozkvétá. V podzimním slunci se pak lesknou hrozny vína, které jsou připraveny ke sklizni. Údolí Wachau je ve světě proslulé právě svým vínem a Dunaj poskytuje strmým terasovitým vinicím zvláštní výhodu. Chladný a vlhký vzduch ze severních lesů, který sem proudí podél řeky, se zde střetává se suchým a teplým vzduchem, proudícím sem proti proudu z maďarských planin.
Směs obou proudů vytváří ideální klima pro víno i pro zvířata. Bachau vytváří vstupní bránu do velkoměsta, které je s Dunajem neodmyslitelně spojeno. Vídeň. Zatímco se největší metropole na Dunaji pomalu probouzí k životu, téměř 2 miliony lidí se připravují na nový den. A přesto, pokud zde žijete, Dunaj zahlédnete jen stěží. Vodní tok, který protéká Vídní, vznikl rukou člověka, Dunajský kanál. Přesto jen o pár kilometrů dál, na opačné straně města, najdete úplně jiný svět. Národní park Donauauen. Zde je Dunaj stejně divoký jako jeho jihoamerický protějšek Amazonka. V tomto národním parku se nacházejí jedny z druhově nejbohatších a nejdynamičtějších lokalit v Evropě. Zdejší džungle mírného pásu je bludištěm slepých a mrtvých ramen. V těchto lesích vládne voda. Život rákosníka velkého se odehrává ve skrytu rákosí. Tady si staví své hnízdo a krmí mláďata. A co jde dovnitř, musí i ven. Bukáček malý s noblesou manévruje v rákosí. Nenamočí si nohy, dokonce ani když loví ryby. Jejich pruhované peří splývá s okolním rákosím a pro ryby pod hladinou jsou tak prakticky neviditelní. Mláďata zůstala skrytá v bezpečí hluboko v rákosí. Rodiče přilétají i odlétají z hnízda velice opatrně. Neradi by jeho polohu prozradili predátorům. Dunajské mokřady vytvářejí pustinu mezi řekou a lesem. Je to obojživelný svět, který se neustále mění. Vše se odvíjí od toho, jak hlavní tok Dunaje zásobuje vodou svá vedlejší ramena. Zdejší slepá ramena představují nejproduktivnější ekosystémy v lužním lese. Tento podvodní ráj je však v ohrožení. Po mnoho staletí se Dunaj klikatil a rozprostíral vrstvu štěrku napříč zaplaveným lesem.
Štěrk je zásadně důležitý pro veškerý zdejší život. Na východ od Vídně vytváří až 60 metrů silnou vrstvu a tudíž největší zásobárnu sladké vody v Evropě. Tato slepá ramena však postupně vysychají. A příčina? Dunaj neustále prohlubuje svoje vlastní koryto. Hladina vody ve Štěrku klesá společně s říčním dnem a boční ramena tak přicházejí o zásoby vody. Zde na východ od Vídně teče Dunaj svobodně. Na své cestě buduje přirozené písčité břehy. Zdání ale klame. Aby se voda dostala až sem, musela překonat několik obrovských přehrad. Lodě a nákladní čluny přes zdymadla projedou. Štěrk a písek, které sebou Dunaj vláčí až z Alp, však tady svou cestu končí. A právě proto se řeka prohlubuje. Vědci z Vídeňské univerzity přírodních zdrojů a orgány pro ochranu povodí zkoumají stav řeky po proudu od přehrady. Kolik štěrku řeka přenáší? Zjistili, že koryto řeky je v neustálém pohybu. Anténa zachytila signál. Rádiový přehrávač se zabudovaným systémem GPS dokáže určit přesný zdroj. Vědci hledají skutečnou raritu. Umělohmotné kameny. Každý z těchto stopovacích oblázků vysílá jedinečný signál. Nejprve je vhodí do vody na předem určených místech, aby zjistili, jak a kde se říční štěrk pohybuje. Ke svému překvapení zjistili, že každý kámen urazí přibližně 3 kilometry ročně. Dopplerův sonar dokáže zmapovat každý centimetr říčního dna. V kombinaci s informacemi z umělohmotných oblázků získávají vědci dostatek informací k vytvoření trojrozměrného modelu prázdného koryta Dunaje. Kamínky a štěrk se zhlukují do dunovitých tvarů a přemisťují se po proudu řeky. V tomto konkrétním úseku Dunaje se po proudu ročně přesune 800 000 tun materiálu. Z horního toku sem přitom žádný nový štěrk nedoráží. Řeka se prohlubuje. Díky této informaci dokázali odborníci na regulaci řek vyvinout potřebná opatření, aby se Dunaj přestal dále prohlubovat. Bagrují štěrk z dolního toku a vysypávají ho proti proudu. Každoročně to dělá 100 000 tun štěrku. Přesto je to pouze polovina potřebného materiálu.
Boj proti prohlubujícímu se korytu nemá konce. Nezbývá nic jiného, než zvýšit efektivitu. Probíhají experimenty s těžším, větším štěrkem, který by mohl míru eroze zmenšit. Je to nekonečný úkol. Závisí však na něm život všech tvorů v lužních lesích. Jen kousek za Bratislavou se nachází kontroverzní hráz z betonu a oceli, vodní dílo Gabčíkovo. Kvůli vídeňským elektrárnám klesá hladina Dunaje mezi Vídní a Slovenskem o 2 cm ročně. Výstavbou tohoto kolosu však došlo ke zničení mnoha kilometrů vzácných mokřadů. Zde se vody Dunaje měří a rozdělují. Dokonce i pro sport a rekreaci. Tohle už není řeka, pouze voda, která proudí mezi dvěma umělými bariérami. Změny prodělal i život pod vodou. Hlaváč černotlamý není místní druh. Jedná se o nepůvodní rybu. Dokázal se zde však bez problémů zabydlet jako doma. Hlaváči sem připluli až z Černého moře. Přicestovali sem v balastové vodě na nákladních člunech. Projekt vodního díla Gabčíkovo kompletně pozměnil tvář Dunaje. Táhne se 60 kilometrů v nepřirozeně rovné linii až k Maďarsku. Dunaj se však nikdy nedokázal nadlouho držet jednoho směru. Před miliony let by tato elektrárna ležela pod vlnami prastarého moře. Na tomto místě tehdy Dunaj končil. Obrovské masy vody se pak však provalily skrze Karpaty a Dunaj pokračoval o 1000 kilometrů dál ve své pouti k Černému moři. Před cílem však zbývá ještě jeden důležitý přítok – Tisa. Do Dunaje se vlévá v úrodné maďarské stepy pustě. V dubnu ovládají nekonečné louky pusty podivní ptáci a jejich ještě podivnější námluvy. Dropové velcí. Samci se naparují, aby zapůsobili na samičky. Samci mohou vážit přes 18 kilogramů. Jsou to nejtěžší létaví ptáci na světě. Zdejší rozlehlé otevřené planiny slouží jako důležitá oblast k zahnízdění pro mnoho druhů stepních ptáků. K rozmnožování potřebují prostor. Tady, kde Tisa a Dunaj protínají maďarské planiny, si dělají přestávku miliony tažních ptáků na své cestě do Afriky.
Přilétávají si sem doplnit zásoby energie k dlouhému letu na jih. Na sklizených polích vždy nacházejí dostatek potravy v podobě obilí a hmyzu. Tisa pozvolna plyne k soutoku s Dunajem. Pod hladinou se však schyluje k výjimečnému dramatu. Jednoho dne na začátku léta, když mají teplota, vlhkost a tlak vzduchu ideální hodnoty, se z nánosů na říčním dně vynoří miniaturní monstra. Líhnou se larvy jepic. Opouštějí vodu a míří k nejbližšímu keři na břehu řeky. Zde se svléknou a promění se v dospělce. Jako první se objevují samci. Létají těsně nad hladinou a zběsile hledají samičky. Půl hodiny později se objevují první samičky s dlouhými štěty. Jen co přilétnou, samci se na ně hromadně vrhnou a začnou se všichni najednou pářit. Užívají si však jen krátkého potěšení. Samci i hned po páření hynou a v tisícových houfech je odnáší proud. Oplodněné samičky vytvářejí nad hladinou hustá hejna a razí si cestu proti proudu, aby nakladly vajíčka. Každá samice naklade přibližně 9000 vajíček, která proud zanese do bahnitého dna na úplně stejné místo, kde se před 2 hodinami vylíhly jejich rodiče. Vajíčka se vylíhnou a larvy budou čekat dlouhá léta, než nadejde jejich čas. Těsně po západu slunce je celé představení u konce. Rána se nedožije jediná jepice. Dunaj nechává jepice a pustu za sebou a teče dále směrem ke Karpatům. V průběhu historie si prorazil cestu skrze horské hřebeny a vytvořil soutěsku s názvem Železná vrata. Dunaj se tísní v nejhlubší evropské rokli. Útesy se tyčí do výšky 300 metrů nad hladinu vody. Řeka je zde pouze 150 metrů široká a 90 metrů hluboká. Pro dunajské kapitány nákladních lodí představovala Železná vrata hranici Evropy. Jednalo se o nejobtížnější a nejnebezpečnější úsek řeky. Zatáčky a kameny pod hladinou zde vytvářely permanentní a prudké peřeje, nebezpečné naplaveniny a silné zpětné proudy. Byla dokonce i místa, kde museli parníkům pomáhat proti proudu vlaky.
U vstupu do železných vrat nahazovali rybáři své sítě. Většinou ulovili jen malé rybky. Tehdy i dnes však stále doufají, že se jim podaří chytit nejcennější rybu na celém světě. Byza velká může dorůstat až do délky 8 metrů. Z odměny za jednu dospělou samici plnou mnoha kil kaviáru vyžije jeden rybář a celá jeho rodina několik let. Tyto obrovské ryby kdysi táhly proti proudu na svá trdliště až za Vídeň. Dnes však cesta tohoto obra končí tady. V 70. letech byla postavena přehrada Djerdap 1 a divoké vody v železných vratech poznaly svého krotitele. Pro vizi je to však nepřekonatelná překážka a pokud se tihle obři, kteří se dožívají až 100 let, nemohou dostat do svých trdlišť, celému druhu může hrozit vyhynutí. Přehrada je však velice důležitá, protože dodává elektřinu, která pokrývá téměř veškerou spotřebu dvou zemí, Rumunska a Srbska. Při proměně bouřlivých peřejí na 150 km dlouhé jezero bylo přestěhováno 17 000 lidí. Dále se Dunaj líně rozlévá do širokých břehů napříč rumunskými planinami, dokud přibližně za 3000 kilometrů nedorazí k Černému moři. Zde se řeka rozděluje do tří hlavních a nespočtu vedlejších ramen v obrovské deltě. Hranice mezi pevninou a mořem jsou nejasné. Pobřeží není jasně viditelné a musely zde být vybudovány pomocné hráze, sloužící k navádění lodí do splavných kanálů. Dunaj však neustále vytváří nové mělčiny a nové bariéry. Kde bylo ještě před několika málo lety moře, dnes ční z vody písečné nánosy. Zde se nachází poslední místo odpočinku pro štěrk a písek splavený z Alp. Pro ptáky představuje tohle nové teritorium ráj. Neváhají ani okamžik a ihned ho osidlují. Tisíce jedinců zde hnízdí v obrovitých koloniích. Jiní podnikají lovecké expedice podél pobřeží. Bahňáci hledají v usazeninách červy a další drobné živočichy. Kolbíci se brodí v brakických vodách a pátrají po potravě. Tisíce rybáků hnízdí v přeplněných koloniích. Na nově vzniklé půdě, na písčitých mělčinách a nízkých ostrůvcích jsou v bezpečí před predátory.
Nežijí zde žádné lišky, a tak mohou svá vejce na zem klidně naklást. Hnízdí zde také kulík říční. Samec se ze všech sil snaží přilákat samičku k hnízdu, které pro ni postavil. Samička může však jen stěží rozlišit, co je práce jeho a co přírody, a nezdá se být dvakrát ohromená. Samec se však nevzdává bez boje. Není si jistá a na okamžik váhá. Samec vidí svou šanci a začíná se naparovat. Hnízdní období trvá v deltě až do srpna, kdy většina ptáků odlétá do svých afrických zimovišť. Do té doby jim však vodní divočina v ústí Dunaje poskytne dostatek potravy i bezpečný úkryt.